Můj muž byl prezident. Vypadal exoticky. Černé vlasy, oči jako úhel. A nádherně chlupatý hrudník. Já? Vypadal exoticky. Mouřeným. Mouřeným prezidentem, jo? Tak to už můžu být prezident i já. No a proč ne? Každý může kandidovat. Já vám to musím říct celý. Byli jsme spolu ve vile a zvenku k nám doléhala válečná vlna. Slyšíme střelbu, vybuchují bomby. A můj muž prezident mě bere za ruku a vede do suterénu, kde je takový ten starý vypínač. Tahem stiskni, tahem zapni. A on jde k němu. Všechno rázem stihl. On uměl vypnout válku. To je on? Já chci svět bez zbraní! Kecáš!